Čau, já vás vítám u nového videa a jak za mnou vidíte, tak jsem právě ve Španělsku v La Poma Bike Parku a jsem tady se slovenskou partou a dneska ráno jsme měli takovou výměnu názorů, protože jsme tady dva starší a dva mladší jezdci, takže dneska si zahrajeme takovou game of bike, starý proti mladým a uvidíme, jak to celý dopadne, protože je to docela osobní teďka. Takže v týmu třicátníků budu já a Igor Putera a tady v týmu mladíků Viktor Podstávek a Palko Hraško. Takže vy třeba spolu, kdo tak bude začínat? Raz, dva, tři. Píči. Zadáváme. OK. Tak může zadat. Hele, a ještě, abychom si to shrnuli nějak pravidla, tak v zadávání se budeme střídat. Takže jednou pojedeš ty, potom pojedu já, stejně tak kluci. Na zadání triku jeden pokus. Na vrácení taky jeden pokus a na poslední písmeno dáme dva pokusy, jo. Takže taková klasika. Takže začínáme první trik, staříci. Jo, flip whip, to ne, flip table. OK, na rozjetí, flip table, Igor Putera. Yes! Myslíš, že to dá? Dá. Uvidíme. Taký žebrák. Hele, dobře, tak k mladíkům. Co tam máte? Tak já dám, že si usaj do one foot canu. To budeš muset udělat ty. OK. Ustál všecko v pohodě, takže to plácí, lebo sledujem seba. Mladí jakoby hodně na to provedení nedají teda. No vůbec, právě že. Tak robte rádi. Triky, které viete spravit do piči, tak jsem jich spravil. To já nevím, či by som to počítal. Jak? Jdeš na to ty, jo? Já to idem zkusit, nie že jdem na to. OK. Takže čo, dal jsem dávej. To? Dávej! To? Pojď! Dál to! Dál to! No. Nic no. Tak nic no. Teď zadávám já, dáme flip baro, flip bar spin. Hezký. Chci by bylo dobrý říct, že jsme si předtím dali každý dva skoky na rozježdění, takže jsme trošku kožený. Dobře. Čo taký cannonball? To jsou fakt hadi jako. Páni dávaj věci, co? My jakoby neumíme. Ne, ty to umíš, to je jedno. Je to tam. Hrá tu chrumkavého. Fuj. Ty vole. Hele. Hezký to nebylo. Jakže? Ale hezký to nebylo, ale byl to. Dotknul jsem se, tak doufám, počítá že to platí. Ty. Zadáváš ty, no? Tak flip x up one foot. Dobrá práce. Se mi líbí. Písmeno. Písmeno, písmeno, takže jsme na tom stejně. BB. A zadávaj uvolně. Lebo to jsem zadal, jo, jo. Takže zadávají oni. Viktore, co zadá? No, asi tak 6-1. Ty 6-1. No dobré, tak jde Viki 3-6-1. Yes! Ano! Tak to je štěstí, protože já tady to fakt neumím. Je to na nás, já zadávám,
tak dám něco podobného a dám tři šedé neknek. Takže kenken je vepředu a neknek je vzadu za kolem. Jedna noha. Yes. Takže uvidíme, tři šedé neknek. Do prdele! Takový zklamání, to je... Track table. Chceš? Je to na tobě. A na tobě. Je to na tobě a na tobě. Okay. Takže tři šedé bar spin to table. Písmeno zadávám já. Flip no foot. Lebo fúka. A pes na snowboarde. Já nedávám pesničku, takže pes na snowboarde mu prepol pesničku. Že to vlastně kvůli tomu nedal. Zadáváme my, tak dám 3-6 ken. Desky, jak hajzlové desky. Pěkný. Obávám se, že to je na mě. Ale já to neumím jako. Jako tak fakt, že ne. Se to naučíš. Pardon, to ale to bylo, to jsem věděl už předtím, že to neklapne. Už pome, slabina. Teda. Tak doporuč mi něco. Nedoporučuji mu nic. Doporuč mu automat a lístky. Automat. Ale jo, to by se mohli dát, protože Palko... Obi dvaja robia flipy. Viktor dělaj flipy. A pred mesiacom ho robili, takže... Vám jebe. Tak flip whip. Backflip tail whip. To je takový to... Jo. Helča. Helikoptéra. Tuším sa to neráta, ale tam sú tie pneumatiky nahádzané a nemali by sme to rátať takto. Tam dáme, jeden skok si môžeš dát, jestli si ešte skočiť predtým. A potom boom, alebo nám dajte písmeno, teda si zaberte. Sme hodní, tyvo. Sme hodní na ne. Tak vieš, už máme svoj vek. Neviem, no však dojde. Jereš? Nič, no dám si flipa, rob... jak ste mi dovolili. Dobře, jeden skok na toto, to ideál. No. Tak poď, dávej. Poď na to. Umíš to úplne v pohode. Yes! Hráško! Umíš to úplne v pohode. Proto som to zadal, protože to chceš dát stejne. Presne, úplne to chceš dát, ty koko. Hele, ja som to zadal úplne schválne proto, fakt, že to oba umiej a Palko o tom mluvil, že to chce udělat stejně, takže doufám, že ho to jakoby motivuje k tomu, aby to prostě udělal, protože není žádný důvod, proč by to neměl dát, protože ten trik umí a ten skok je jako v pohodě na to. Ale už si je mažeme, hej, už si je mažeme na chleba. Takže je to 2-2, zadávám ten flip no foot. Flip no foot. Jako je zlé, ale to je doma, to se počítá. Zlé, ale je to. Jo, dobré. Flip no foot se počítá. Je to modrina. Šiel bohužiaľ spadol, čo je nepríjemné. Není to až tak kompetitív, je to skoro srande. Není to tak soutěživý, pokud vyhrajeme. No. Ale chce vyhrať každý, takže Viki zadávaš. Náš kameraman dneska. Taky Viktor, díky. A tail whip. On je starý tail whipový, čávo. Pomeň na to, ideš. Ale dobrý, tak ja sa z toho ako... jako fair play se tady tohle z toho distancuju, ať si to dá Igor, tak tail whip teda. No. A idem si to zasloužit. Tak Igi, pojď do toho. Idem si to zasloužit. Ideš. Už jsem Igiho tail whip neviděl dělat pár let jako.
ale umí to každopádně, takže doufám, že to ubrání tady to. Je to 3-3, takže máme matchball a Palo moc nevypadá, že se mu teďka chce jezdit, takže mám něco pro Viktora, protože umí dokonce i kombinace 7-2, 7-2 Baro, Oppo 7-2, to neumí skoro nikdo, tak dám 7-2. Je to docela malej skok na to, ale jako Viktor to umí, takže rozhodně má šanci to dát. Má a doufám, že to uvidíme. Má podporu aj od kameramana, jdeš na to. A jasné, díky, dáš to. A teď jde o čest, tyhle, teď jde o čest, jakoby stáří. Jo. Stáří neboli 30 plus a nebo 30 minus. No. Má ještě jeden pokus, takže Viktor, jdeš ještě? Máš ještě jeden? Jdeme ještě, no. Čo jdeš sadit? Já zasazuju freestyleový semínka, ne? Já si myslím, že neúplně pej tým vyhrál. Já to jebem, jak je to celé s rohlíkom. Very nice. Nevadí, gratulujem vám, chlapci. Vyhrali jste, aj keď už jste pomaly v menopauze. To nemáme, ne? Tak všichni. Dokázali jsme, že stárneme do krásy. Zavřeme to nějakým heslem. Stáří, stáří vpřed. Stáří vpřed. Čím starší, tím lepší. Jsi viděl, teraz. Tak jo, to už je z dnešního videa všechno. Doufám, že vás to bavilo. Tady ve Španělsku jsem vlastně jenom na pár dní, protože zanedlouho odlítám na první zastávku Crankworks, takže určitě se můžete těšit na nějaký videa tam odsaď. Budu rád, když zvážíte odběr, anebo mi necháte nějaký komentář a těším se, že se uvidíme u dalšího videa. Mějte se pěkně, čus!